Věnuji chvíli sama sobě. Pohodlně se posadím, vypnu rušivé elementy a dovolím si být chvíli sama se sebou. Soustředím se na svůj dech. Vnímám, jak vzduch proudí nosem do mých plic. Má prsa se zvedají a hrudník se naplňuje. A pak vzduch odchází a prsa klesají. Nádech a výdech. Sklidňuji svůj dech a snažím se soustředit jen a pouze na něj. Na proud vzduchu proudící do mých plic a zpět. Dýchám. Cítím propojení. Vzduch, který dýchám, mne spojuje s okolním světem a vším, co svět obnáší. S lidmi, zvířaty, stromy, květinami, horami, mořem a řekami. Jsem součást celého vesmíru a se vším jsem spojená jen díky dechu a vzduchu, který nasávám a zase vypouštím. Všichni a všechno jsme jedno. Cítím to silné a pevné propojení s celým světem. Je nádherné vědět, kam patřím. Dýchám. Cítím, jak jedinečná bytost v celém tom vesmírném soukolí jsem já sama, jen tím, že jsem. Já dávám a přijímám jen tím, že dýchám. Nic víc nemusím dělat a přesto jsem jedinečná. Dýchám. Uvědomuji si, že jsem úžasná nejen tím, že dýchám a tak dávám. Jsem úžasná i tím, jak vědomně dávám a obohacuji tento svět. Kolik lidí jsem učinila šťastnými, o kolik lidí jsem pečovala a dala jim lásku. Kolik lásky jsem rozdala, kolik pozornosti jsem druhým věnovala. Jsem plná lásky a cítím, že jí mám v sobě nekonečné množství. Čím víc lásky jsem dala, tím víc se jí ve mně následně tvoří a já mohu do nekonečna rozdávat. Uvědomuji si, že mě nabíjí láskou právě dech, který mě automaticky spojuje. Ať chci nebo nechci, dýchám. Ať chci nebo nechci, dávám lásku a přijímám. Vesmír to skvěle zařídil. Děkuji za to. Jsem za to napojení neskutečně vděčná. Dýchám. Stejně jako já dýchám a obohacuji tento svět láskou, i mě celý svět naplňuje láskou. Všichni lidé, zvířata, stromy, květiny, kameny, voda, moře, vzduch, celý vesmír mě sytí láskou. Jen tím, že dýchám, přijímám lásku a podporu celého světa. Jsem v bezpečí. Je o mě postaráno. Cítím, že se mi v tomto spojení nemůže nic stát. Vnímám hlubokou vděčnost za tuto podporu. A miluji místo, kde jsem. A miluji všechny a všechno. A děkuji jim za jejich podporu. Dýchám. Jsem naplněná vděčností za vše, co dostávám jen tím, že dýchám. Probouzí to ve mně silnou potřebu lásku intenzivněji a vědoměji vracet. Toužím víc dávat svůj vlastní osobní vklad do tohoto nekonečného proudu lásky. Jsem si jako žena vědoma své síly. Cítím ji v sobě. Vím, že žena, která má tak zázračnou schopnost přivést novou bytost na tento svět, zákonitě musí být zázračná sama o sobě. Vnímám svou exkluzivitu mezi všemi ostatními bytostmi a přijímám ji. Když jsem schopna stvořit nový život, jsem schopna stvořit cokoliv. Přijímám svou výjimečnou sílu stvořit vše, co si usmyslím. Toužím stvořit krásný svět, nový svět, založený na lásce a porozumění. Cítím, že to jsem schopna dokázat. Věřím. A tak dýchám a věřím. Představuji si ve své mysli sama sebe.
Vidím se, usmívám se na sebe, cítím lásku, soucit a porozumění sama se sebou. Napadá mě, jestli je to možné, abych dokázala stvořit lepší svět. Napadá mě, jestli to zvládnu, za to dokážu. A současně si uvědomuji, že už jsem láskou změnit spoustu věcí dokázala. Vzpomínám si na člověka, kterého jsem pohladila, pochválila, potěšila. Vidím jeho oči, výraz obličeje, jeho poděkování a vděčnost. Ano, dokážu to, protože už to umím. Usměju se na sebe. Jsem na sebe hrdá a pyšná. Ano, mám schopnost změnit svět a stvořit vztahy založené na lásce. Usmívám se a cítím celou svou bytostí svou sílu a exkluzivitu. Jsem tvořitelka nového světa. Jsem úžasná a silná. Chci začít s tvorbou nového, lepšího světa hned. A taky mě hned napadá člověk, který mou lásku nejvíc potřebuje. Vidím ho před sebou a vnímám jeho bolest, strach, smutek. Vnímám i sama sebe a své bloky, které mi bránily, proč jsem to doposud neudělala, proč jsem mu pomocnou ruku nepodala. To je ale minulost. Teď vím, že mě žádná vydaná pomoc nemůže vysát, protože čím víc dávám a pomáhám, tím víc se zpětně naplňuji. Jsem tak silná, že mě nic nemůže oslabit. Nadechuji se a cítím svou sílu a vím, že mohu vydat jakékoliv množství pomoci a lásky. Dýchám a dávám. Jsem silná a mám schopnost změnit celý svět. Jsem jedinečná, protože jen já mohu své okolí sladit a mohu vytvořit vztahy s kýmkoliv z mé rodiny a přátel lepší, než jsou. Jsem exkluzivní, protože jsem žena, schopna tvořit cokoliv nového, nejen na fyzické úrovni. Jsem nádherná, protože láska, kterou jsem plná, mě činí krásnou. Jsem šťastná, protože vědomí, že mohu celý svět změnit k lepšímu, mě nesmírně uspokojuje. Jsem dojatá sama nad sebou, že jsem si naplno tuto svou schopnost neuvědomovala. Miluji se, děkuji si, oceňuji se, chválím se a klaním se sama před sebou. Jsem exkluzivní, jsem žena.